شرز چچد. Proti DSM šan, tady je Embry. jsem takový trošku rozpolcený teď, protože rád bych natočil Shirazu Rajahanda, rád bych natočil Teora Vajen dneska. A jenom si říkám, tak kde bude jako rozdíl, jo? Že vlastně Teora Vajen je pro mě to každotýdenní setkání. Přijde mi, že to je jako dostačující. A říkám si, co mě vlastně vede k tomu tentokrát natočit Shirazu Rajahanda. Já to nevím, co to je. Něco mě jako táhne k tomu, abych to natočil, ale nemám vůbec představu, co tu mám vlastně jako povídat. A procházel jsem si tu karty a prostě mi zůstaly v rukou jenom jedny karty, jak to jsou karty truchlení, které podle mě u vás nejsou vůbec oblíbené. Jako jo. Takže co? Takže mám je tady. Zamíchám je a půjdeme podle jejich poselství. Shirazu Rajahanda je výklad na měsíc, nějaký měsíc srpen, ale je to nadčasový výklad, takže kdykoliv na něj kliknete, tu odpověď tady prostě najdete. Jo. Hovořím tady spíš o členech, než o těch, kteří jsou náhodnými chodci, jo, kteří přechází přes tenhle YouTube kanál. To si myslím, že už máme za sebou spolu tuhle fázi, takže teď prostě ten, kdo je v členské sekci, tak je možný, že s tím zarezonuje. Nenech se vyrušit. První karta, nenech se vyrušit. Tak, tahá další. Ne, nenech se vyrušit, stačí. Tak. No, to je v podstatě jako jednoduchý poselství, nenech se vyrušit, jo. Ale to, co není jednoduchý, je zařídit to, abych se nenechal vyrušit. Cokoliv nás může vyrušit. Notifikace na telefonu. Nevím, kdo z vás ještě má zvonění zapnutý nebo cinkání, já už ne. Jako. Někdy jako si nechávám teda to zvonění jako toho telefonu. Telefon už mám jenom pro rodinu, takže vlastně se mi nikdo jiný nemůže dovolat. A to je jediný snad vyrušení, který si dovolím od té rodiny. Jinak nenech se vyrušit. Byl jsem teď měsíc zavřený doma, zatažený závěsy, protože jsem byl nemocný. A vlastně jsem se nenechal vyrušit ani seriálama. Jediné, co mě vyrušovalo, byl telefon, jo, kde jsem si šoupal prstičkem a koukal, kde co lítá. Ale musím říct, že ten měsíc v tom uzavření, v té tmě, dobře, z pohledu té nemoci vyčerpávající, ale z pohledu toho být sám se sebou neocenitelné. Jako neocenitelné. Dobře, další karta z balíčku, půjdu z vrchu, nahota. Dovolit si nahotu, doma třeba. Něco jako, že může přijít ta fáze, že mi je příjemné být nahý. Jo, sám se sebou. Může se něco změnit ve vnitřním nastavení, co mě vlastně dovede k tomu, abych byl víc v souladu se svým tělem. Je to hodně zajímavý, že tak, jak jsem se přestěhoval a zabydlel, tak vlastně mnohem přirozeněji jsem třeba taky doma nahý. Jo, že vlastně a mnohem jako se, jakože se mnohem líp v tom cítím, než třeba dřív. A myslím si, že v tom se hrála taky roli ta nemoc. Jo? A to, že jsem se nenechal vyrušit. To, že ten člověk jakoby na tu nahotu má vlastně jakoby prostor, soukromí. Hmm.
Já z té karty cítím hodně velkou barevnost. Ona i v té kartě je vlastně jako kdyby obsažená. Že v tom cítím takovou jako radost tichou. Jo, děláme radost být nahý. Neskrývat nic před sebou. Jako být v souladu se svým tělem takový, jaký je, bez vnějšího pohledu, jo, který odsuzuje každou drobnost. Každý záchvěv odlišnosti. Vybavuje se mi písnička od Destiny's Child Bootylicious, kde se zpívá, teď nevím, jestli I'm not ready, nebo you are not ready, nejsi připravený na tenhle materiál v podstatě. You are not ready for this jelly. Jo, něco takového se tam zpívá. Dlouhou dobu byl to jakoby oblíbený můj videoklip, když jsem byl mladší. A teď se mi ten videoklip jako kdyby vrací. Jakože vlastně sám se sebou v té nahotě jsem spokojený a jsem v souladu se svým jelly. Tak, třetí karta. Jedním slovem. Ale to cítím hodně tady, když s váma sedím, že nemám chuť jako věci jakoby rozebírat do nějakých podrobností, jakože stačí to jenom tak lehce jako naznačit a že vlastně už jako víte. A stejně tak je to asi něco pro vás, jako je to pro vás signálem, jakože možná stačí něco říct jedním slovem a není potřeba nic složitě vysvětlovat. Že člověka vlastně může unavit a může ho to i rozptýlit a odvíst tu jeho pozornost, že vlastně stačí někdy jenom něco naznačit. Možná, že jste se dostali do nějaké fáze ve vztahu třeba pracovním, kdy jste se tam jako kdyby zapustili, zakořenili, stali jste se součástí toho všeho a teď stačí jenom něco málo říct a není potřeba sádlo za něco vysvětlovat komukoliv. Jedním slovem, a můžu vás třeba i štvát, lidi, co hodně povídají. To je čtvrtá karta. Neviditelná bolest se mi spojuje hodně s tou nahotou. Že ta nahota může být jako i prostředek, aby tělo vyzářilo tu neviditelnou bolest. Jo, že vlastně jakoby člověk skrz nahotu může, když to prolomí do toho veřejného prostoru, může jakoby odvádět pozornost od té svý jakoby vnitřní bolesti a to jako tělo jako kdyby sloužilo jako rezonátor pro tu bolest, jo? Že vlastně ta nahota jako kdyby odvádí pozornost od té bolesti, ale zároveň to tělo jako kdyby tu bolest skrz tu nahotu vyzařuje. Tady hovoříme o nahotě v soukromí, kdy jsem jakoby v bezpečí sám se sebou a moje tělo může. A teď mi chodí jako radiant, jako kdyby lehce vyzařovat tu bolest, která třeba je u mě nahromaděná, takže můžu ve své nahotě být jako hodně zranitelný, ale můžu s tím být sám v pohodě a v klidu. A tam je teď jde zase ta scéna, kdy z Her o trůny, kdy Melisandra sundává svůj náhrdelník, dívá se do zrcadla a najednou vidíme, že ta krásná Melisandra rudovlasá je vlastně stará čarodějnice a ona vlastně jako kdyby tím se spojí vlastně s tím, kdo ve skutečnosti je. Že někdy používáme tolik kouzel na to, aby jsme okolí přesvědčili o tom, jak jsme krásní, že vlastně utíkáme od své skutečné podoby. Tak, další karta. Šalvěj, že to nepřekvapuje. Šalvěj. Hodně jako čistit prostor, no. A jako chodí mi říct prostor, chrám, a jak chrám svého obydlí, tak chrám svého těla, takže jakoby možná pít šalvějový čaj. Jo, vyčistit prostě se horem dolem. S přihlédnutím ke svému zdravotnímu stavu a co se ve vašem těle děje, samozřejmě. Jo, ale jako kdyby tady se mělo něco vyčistit. Já jsem třeba tady v průběhu nemoci hodně dezinfikoval prostor, jako šalvějí sušenou. Jsem ji dostal konec konců, jako přišla mi jako zvnějšku, jakože od souseda. Děkuji. A takže možná je na čase něco jakoby vydezinfikovat, vyčistit. No. Dál. Sdílet pocity.
Tak jako sdílím své pocity já s vámi, vy možná potřebujete sdílet své pocity s někým jiným, s někým dalším. Tak se toho nebát. Ještě? Ztráta smyslu života. Mně přijde, že ta karta je navíc, že jakoby tematicky jde úplně jinou cestou než ten dosavadní výklad, takže ji vracím tady do balíčku. Že ten výklad se teda skládá z 6 karet. Tak já těch 6 karet vezmu a zkusím je dát. Nemám tady žádný rámeček, ale oni vlastně jakoby odráží. Oni jako kdyby odráží tu neviditelnou bolest. A my si můžeme vlastně jakoby teď představit. Vlastně ty karty, když jsem je tvořil, tak měly sloužit tomu, aby se zviditelnila neviditelná bolest. A já se s ní mohl jako spojit. Jo? A takže vlastně ty karty jako kdyby jsou takovým zrcadlem té naší bolesti. A mně se tady nechce jako, jak to říct, ty karty tady dávat a nahrávat, ne vůbec. Konec konců v průběhu je ukazu, takže teď jenom v rychlosti znovu se projdeme, nenech se vyrušit. A teď se jenom dívejte na ty obrázky, jo? A vnímejte, jak vypadá odraz vaší bolesti, jo? Kterou si třeba neuvědomujete. Tak. A třetí. Já si budu trošku hýbat, abyste tak našli ten správný úhel. Čtvrtá. Pátá. Šestá. Tady to mi tady chodí držet díl. Než by mě teda nebolela ruka, jak držím ve vzduchu. Tak. Dobrý. A co teď, jako Andry? Co teď? Vytáhnout jednu kartu z Andělu Hvězdního Avalonu? Dobře. Tak jo, jdu na to. Jdu na to. A asi si přečteme, jo, pro ten nadcházející měsíc, radu z Endralonu. Endralon je moje kniha, kterou jsem napsal. Kronika andělů Hvězdního Avalonu. A kronika všech andělů, počkejte, já už jsem taky blbej. Kronika všech andělů Hvězdního Avalonu. Nevím, jestli ne, moje vlastní knížka. Tak. Tak, počkejte. Já si teď podívám. Tak a dříve jsme říkali jednoduše Gazo, Hojan, Cakiel. Samozřejmě vznikem Endralonu. Vznikem jazyku Endralonu se museli dát pravidla výslovnosti, takže se pojďme podívat rovnou na to, jak se správně vyslovuje G v Endraloni. Tak se tady nalistuju. G jako dvěmi způsoby. Když jsme ze země, jako cítíme, že to spojení je víc tady, tak to čteme jako české G. Pokud jsme z Hvězdného Avalonu, čteme to jako dže, jako Giovanni, takže Giazzo. Z se čte jako spíš s, takže a se čte dlouze a o také spíš dlouze, takže Giazzo. Giazzo. Takže se tady trošku teď ponoříme do Endraloni. Ch se čte jako č, jako č, ale spíš je to mezi č a š, takže č. O víme, že dalším je, se čte jako dž, takže džázo, čo, džan. A c se čte jako c, caky, jel, i, e. Podíváme si, máme tady nějakou výslovnost zdvojených těch. I, E, tu nemáme, dobrý. Takže Giazzo, Chojan, Cakiel. Dobře, i pro mě je to novinka. Giazzo, Chojan, Cakiel. Jinak bych netočetl jako Gazo, Chojan, Cakiel. Giazzo,
Ča sou, čo žán, cakiel. Když voláme anděla hvězdního Avalonu, konkrétně toho, řekneme Fo sakát majch, čázo, čo žán cakiel. A tím jsme si ho přivolali. Rozmazlování, poučení duše. Tak, dobře. Čázo, čo žán cakiel má číslo 17. Pojďme si ho najít v Hendralonu. A přečteme si ho. Čázo, čo žán cakiel. Musím si to zopakovat, takže si to asi častěji zopakuju, tím líp si to zapamatuju. Vlastně, když vyslovuju čáso, čo, žán, cakiel, tak vlastně jako kdybych vysloval ono rozmazlování, jako tu energii rozmazlování. To rozmazlování není jako rozmazlení, že někoho rozmazlím, je to rozmazlování sebe sama, jakoby laskání sebe sama. Čáso, čo, žán, cakiel. Jo, mělo by to mít tu energii, když to vlastně říkám. Tak. Vosakát majch Avalonša, Džázo Čožan Sakiel Avalonša. Džázo Čožan Sakiel přichází na vlnách modrožlutého paprsku. To, co je za námi a co ještě chvilku potrvá, abychom to pouzavřeli, nebylo tak docela jednoduché. Bylo mnoho věcí, na kterých jste museli pracovat, a za to vás musím pochválit. Ale Gázo Čožan Sakiel je takovým pohlavkem, který říká, že je třeba se podívat na určité věci, abychom je doladili. Takže na co se vás vlastně ptá? Dokážete říct, za co můžete být vděční právě dnes? Dokážete to říct takhle z placu? Ptá se také, před čím utíkáte? Je něco, co jste nechtěli vidět? Je něco, od čeho jste se chtěli odklonit, jakože to není tak důležité? Je něco, k čemu jste cítili výhrady? No, je to možné. A pak se ještě ptá, kde se cítíte slabší než druzí. Kde se odvoláváte na druhé? No, přesně ten moment, kdy řeknete, ale ten druhý taky dělá tohle. No, to je přesně ten moment, kdy se odvoláváte na druhé a kdy se cítíte slabší než druzí a kdy se inspirujete vnitřní slabostí či slabostí druhých lidí. Tady se mi chce říct, že to je vlastně jako odvedení té pozornosti. Jo? I se vlastně sám nechám vyrušit tím, že se odvolám na ty druhé. No a v čem cítí rezervu mimo tohohle? Mimo tohohle cítí Jazo Chojan Sakil rezervu v tom, že nejste dost uvolnění. Když mi ještě chodí, když říkám Jazo Chojan Sakil, že tady ještě úplně opomíjím nějaký důraz. No. Jazo, Jaso je důraz na první slabiku, protože Jazo, Chojan Sakil jsou tři samostatná jako kdyby slova. Jazo končí O a E, I, O, U. Znamená, že důraz je na první slabice. Jazo. Chojan by měl by být důraz na poslední slabice, takže Chojan. Jako kdybych měl zdůraznit to N, Čožan, takže vyslovím to N zvlášť, jako kdyby v tom slově Čožan. Cakiel. Důraz zase na poslední slabice. Cakiel. Jo, takže Čázo, Čožan, Cakiel. Slyšíte ten rozdíl, když se to teď řekne? Čázo, Čožan, Cakiel. Tak. Jdem pilovat výslovnost Endraloni. Do zblbnutí. Možná k tomu bude dobrý Shara Zure Giante. Jo, že se na tady slovech jednotlivých andělů budeme takhle učit výslovnost. A chci říct, že přidávám slovíčka do aplikace 2000 slovíček. Tam je taková placená verze, kde člověk může tvořit jakoby svůj vlastní jazyk a jako materiály k němu. A když to tam přidávám, tak tam mám pomůcky pro životnost, neživotnost, pro... A co ještě? A pro důraz na první slabiku a na konečnou slabiku. A první slabika má jako symbol, ten důraz má symbol ve vítězovi, který protrhává pásku. A poslední slabika je vlastně jakoby vlak, který nám ujíždí. Vidíme ten poslední vagón. To je symbol pro zapamatování.
že když se učím slovíčko, tak vlastně do té jakoby fantazijní věty nakonec přidám ještě i tyhle si zástupní symboly. A dají se právě kombinovat i s tou životností, neživotností. Životnost má, nebo neživotnost má symbol rakve a životnost takový mimino žvoucí, co se narodilo. A když to chci zkombinovat, jo, a budu si chtít zapamatovat, že čázo má důraz na první slabiku, no tak první slabika důraz je vítěz, který vbíhá do cíle, ale čázo, kdyby teoreticky bylo životný, tak vbíhá s miminem v ruce do cíle a když by bylo neživotný, tak vbíhá s rakví na zádech do cíle, jo? Tak, no nevím, proč to tady říkám, ale asi jsem se měl odpoutat na chvilku od toho, co je v té knize. Tak, no a v čem cítí rezervu mimo tohohle? Mimo tohohle cítí čázo, čožan, cakiel, rezervu v tom, že nejste dost uvolnění. Že jste v takovém vnitřním sevření, že to všechno má takovou energii vážnosti. Takže proto. Takže je třeba najít způsob, jak se uvolnit i v tom, co řešíte. Tak prostě najít způsob, jak se na chvíli od toho oprostit. Byť to třeba je, že si naplánujete jenom víkend pro sebe a že si řeknete, tak toto je moje dovolená a já si ji naplánuju a užiju, jak to jde nejlíp. Pokud je toto způsob, jak se můžete uvolnit, jak můžete pustit úplně všechno, pak to bude ten nejlepší způsob. No pro mě je to jako endralonština. Jaký způsob máte vy, to já nevím. Tak, ta uvolněnost nemusí znamenat, že se musíte smát od rána do večera, to je spíš o radosti a o schopnosti prožívat ji, ale ta uvolněnost znamená, že se uvolníte ze všech pout a sevření, která jsou spojená se záložnostmi, které řešíte. Mimochodem, ta nahota může být součástí toho uvolnění. Hm? Ještě si říkám, co z toho? Co ještě z toho? Já tady mám teď krámu spoustu, z toho všechno musím posunout. No, konec konců, nenech se vyrušet, nahota, jedním slovem, neviditelná blesk, šalvy, sdílet pocity, to všechno může být způsob. Jo, jak se vlastně uvolnit. No, že vlastně celý ten měsíc srpen bude o hledání té uvolněnosti. Tak. Potřebujete vytvořit prostor pro to, abyste si mohli vyčistit hlavu. A pokud to nejde, tak třeba vytáhnu i tu šalvěj. Takže pokud vám pomůže jít do lesa, běžte do lesa. Pokud vám pomůže šalvěj, použijte šalvěj. Pokud vám pomůže jít si zaplavat, běžte si zaplavat. Tady v Hloubětině máme bazén se solí, tak já si tam asi zajdu. Já teda chodím tady do rybníka se koupat. Já teď jsem nechodil, teď jsem byl nemocný, ale v srpnu asi začnu. Opět. Pokud vám pomůže jít na jogu, běžte na jogu. Pokud vám pomůže jít na kickbox, běžte na kickbox. Prostě najděte způsob, jak se uvolnit. No. Prostě najděte ten způsob. Napiju se kávy. To mi pomůže se uvolnit teď a tady. Čázo, čožan, cakiel by pro vás měl doporučení. S tím, jak na sebe pracujete, tím se vám otevírají určité příležitosti a nejinak tomu bude i s ním. Čázo, čožan, cakiel říká, že přijde určitá příležitost a vy ji máte využít naplno. Takže pokud vám přijde nabídka práce, vemte ji, užijte ji nejlépe, jak umíte. Dejte do toho všechno. Pokud vám přijde nabídka přátelství, uvítejte ho. Nebudu točit všechno tady, to bychom tady byli do večera. Máš udělat určité kroky, máš ťukat na dveře, máš klást otázky, máš se dotazovat, máš psát, máš rozvířit energii stagnace. Nejste slabší než druzí, jste velmi silní. A pokud namalujete symbol Jansakiela, přizvete jeho energii a ta odvaha ve vás vzroste. Tak. Pojďme se podívat na jeho symbol. Zaplať pámbu není nějak složitý, je jednoduchý. Tak, podívejte se na něj. A v Endralonu, tady je vždycky takhle jakoby obrázek toho anděla. Ty barvičky, to jsou barvy toho anděla, to je zachycená jeho energie, pak je tu léčivý symbol. Nicméně vzadu v knize
A jsem tam vložil prostě karty jednoduše. Karty, které používám tady, jak jsem vytáhnul, klasický Anděl Hvězdního Avalonu. A pak... Už jsem blbý, nebo nejsem blbý, už jsem musím podívat, kde to je. Jo, ono to je předtím. A předtím tam jsou ještě vložené kartičky s těma symbolama, léčivejma. Jo, takže se dá jakoby vzít tu kartičku a použít ji, stejně jako jsem použil tady karty, jako takový vyzařovače tý energie. No dobrá. Poslední věta na kartě. Pohřbit, co zemřelo, a oddej se andělskému výskání ve vlasech. Možná proto karty truchlení. Jo, možná proto, kdo ví. Kdo ví. Prostě je potřeba pohřbít něco, co zemřelo. A chodí mi teď, že třeba i to, že jsem byl nemocný delší dobu, tak to mohlo být taky způsob, jak něco pohřbít. Jo? I to symbolicky, že jsem se tady zatáhnul a byl jsem ve tmě. Jo, a já mám černý byt, takže jsem jakoby v úplný tmě. Takový jako kdyby tunkoterapii. Jo? Takže i si říkám, jestli to si taky někdy říkám, že když ke mně přijde někdo na karty, že vlastně jako kdyby vstupuje do takového sarkofágu vlastně a pak vyjde ven do toho nového života, jako do takového světla. Jo? Že mám takovou vlastně, jeden člověk říkal, že to mám takovou ježibabí chaloupku. Jsem ježibaba. Dobře, tak takhle to asi zůstane, prostě takhle to teď už nechám a my se uvidíme v Teoravajenu a jsem zvědavý, co nás čeká příští týden. Tohle jsou souhrnné energie pro ten nadcházející měsíc. A pokud někdo chce, tak na webu v dárečkování je video vhled. Já musím říct, že upřednostňuji spíš teď jako když online, tak konzultaci online, třeba přes WhatsApp, jako nebo přes signál, nebo přes něco prostě, protože mě nebaví moc ty videohledy už, jo, že jako, kdy tady sedíme něco, jako tady vykládám. Ale říkal jsem si, že v té konzultaci vlastně jsem teď, jako, nemám ještě název, jako mám to pomenovaný jako online konzultace, ale vlastně si připadám trošičku jako že rejpu do všeho. Jo? Že vlastně jako vyrejpávám všechno, co jde. A vlastně jsem si chtěl pozdílet jednu věc. Jo? Že jsem si vlastně uvědomil, že mě nebaví jako takový ty hry na to dokazovat někomu, že něco vidím. Jo? A vlastně já v první fázi té konzultace se ptám na všechno, co potřebuju vědět. Jako na všechno to, co ten člověk jako ví. A procházím to s ním všechno a si to zapisuju a teprve pak jdu a dělám tu svoji práci. A teď poslední jako konzultace byla opravdu hodně dlouhá, nebo opravdu hodně dlouhá, byla dlouhá tak jako teď v podstatě bývá, jo? Že vlastně třeba dvě a půl hodiny. Jo? Ale je v tom ta moje fáze, kdy se zajímám, jak to ten člověk má, jo, a pronikám jakoby všude, kam to jde, jako voda. A pak teprve dělám nějaký tu svoji práci. Tak jsem to chtěl říct, aby tady nebylo nějaký divení, že se pak jako vyptávám a že to v uvozovkách jako trvá dlouho. Ne, v současné době to mám tak, že nerád se omezuju časem. Je možný, že ta konzultace je kratší, nebo to naše povídání. A hlavně to musí být rozhovor. Jako nemůže to být, jako že povídám jenom já. No, že to úplně cítím, že jako ne. A v tom rozhovoru se jakoby určitý témata jakoby otevírají, svírají jako nůžky. Občas se něco ustřihne, občas se něco jakoby natáhne. A víc mě to jako baví, jako je to pro mě jistým způsobem jako víc obohacující. I to nahlížet do vašeho nastavení, do vašeho
pohledu na svět, do vašeho úsudku, do vašich iluzí, do vašich pravd vnitřních. Takže se vlastně vyptávám a asi zřejmě ke mně už nepůjde někdo, kdo si dělá jako tajnosti, jo, kolem svých věcí. Jo, že tahle fáze už je prostě za mnou úplně, kdy jsem chtěl jako i sám sebe překvapit tím, co jsem schopný jakoby objevit na toho druhého. Toho, co to už je prostě za mnou. Takže asi u mě prostě nepochodí ten člověk, který bude mě chtít zase jako zkoušet. Jako, to se pozná vlastně hned během té první hodiny, protože já v ten moment, kdy tam cítím nějakou horu jako v tomhle, tak nepokračuju v té práci. Prostě to ukončím, jako, že to není jako způsob, kterým pracuju. Tak chci jenom, abyste to věděli. Ještě přemýšlím, co by bylo dobrý sdělit. A taky je to, že nemám chuť jako pracovat v tímhle způsobem pořád. Že jsem si uvědomil, že jako si chci takovouhle konzultaci jakoby dát 100% jako ze sebe, ale zároveň nechci už to rozmělňovat, jako nechci pak z toho vystoupit a jít do něčeho jiného, že pro mě je to takový jakoby jako potápičský výkon, jo, že vlastně se nadechnu a teď se potopím do toho vašeho světa a teď v něm pluju, jo, a nacházím nějaký věci a vytahuji nějaký poklady a pak se vlastně vrátím a nadechnu se, a takže nemám chuť jakoby hned potom jít a dělat druhý ponor do někoho jiného, že to jsem si uvědomil hodně, že takhle to taky už jako nechci. Takže jsem si říkal, prostě jeden člověk na den mi bohatě stačí, když na to přijde. Jo? A konec konců mám teď i chuť hodně malovat. A to, takhle mám chuť, jakože už jsem skrz nemoc dlouho nemaloval. A možná víte, že i způsob, jak se mnou jako pobít, je jako vstoupit se mnou do nějakého zážitku celodenního. Jo? Že jsem si říkal, že by mě moc bavilo jako toho, co třeba spojit i potom s malováním portrétu, jo? Nebo aktu, nebo že vlastně si dokážu představit, že spolu uděláme takovýhle jakoby vhled, ponoříme se někam, něco se vyčistí a pak třeba můžu namalovat obraz. Jo? Je to taková jakoby moje vize toho, jak by třeba mohl vypadat takový zážitkový den s Endrym tady, jo? Ale to se třeba bude tvořit. Jo? Není to jako nějaká oficiální nabídka, jenom to dávám do placu, abyste to jakoby věděli, že je možný něco takového uskutečnit, když na to přijde. No, že tak. Takže vlastně jako tak. No. Ještě něco. No jo. Něco mi chodí k Endralonu říct, no, nevím, ale co, jako, já mám pocit, že o něm pořád mluvím, jako, mě to taky moc nebaví. Že Endralon je k dostání na Blarbu. A odkaz na tu knížku je na mých webových stránkách, i tady na YouTube. A bude se hodit každému, kdo se chce učit endralonštinu jako posvátný jazyk. Pro mě je Endralon jako cesta, jak posilu svoji vnitřní víru. Jo, že vlastně s tím, že se učím jazyk Endraloni a je to něco, co je pro praktický život neužitečný de facto, jestli mi rozumíte. Není to španělština, se kterou se domluvíte, jo? Je to prostě posvátný jazyk, se kterým si pobavíte se svými anděli. Pro mě je to cesta, jako ve kterým se posiluje moje víra. Jakmile mluvím Endraloni, tak je to jako kdybych, nevím, zvednul tisíci tunový kámen nad sebou. Jo? Je to tak, mě to jako už oprostí od takové té pozemské jako tíhy.
A ne, když říkám mluvit, nemyslím teď plyně, prostě jenom se tím jako zaobírat. Teď během nemoci, to bych mohl sdílet, během nemoci já jsem spal s tou knihou prostě. Jo, že jsem ji měl v posteli, takhle vedle sebe jsem na ní měl položenou ruku, že pro mě prostě je zprostředkovatelem jako klidu vnitřního. A je jedno, jestli to je, jak to říct, je jedno, jestli to je moje domněnka, nebo jestli já to cítím tak, že skrze knihu ke mně proudí klid, jako jo. A možná to ocení člověk, ten jakoby klid, ten, který žije sám a i v době jako nepřízně osudu, že vlastně kde jako nasosáme vnitřní klid, jo? Kde se to jako stane, jako kde, jo, když žijete sami, teď jste nemocní, teď se vás nikdo nepostará, teď se musíte uvařit a jste rádi, že jste, tak určitě znáte ten moment, kdy jste jako na hraně a já si říkám ten moment, kdy potřebuji mít nějakou spojnici. Pro mě je to ten Endrelon. Hodně zajímavý, že jsem fakt... já jsem o tom uvažoval předtím, jo? Že by to tak mohlo být, mohlo to tak fungovat a teď jsem si to vlastně vyzkoušel sám, že to tak jakoby funguje. Jo, je to jako když si vezmete medvěda třeba, medvěda z dětství, jo? Je to něco podobného. Že vám vlastně, to je nějaký jakoby archetyp, jo? Něco, spojí vás to s mateřstvím, jako jo. A tohle to je jakoby... A máme mateřství, máme tam taky mateřskýho anděla, že jo, tady v Endralovi. Taky tam je. Co ještě? Ještě něco? Teď mi nic nechodí, ale mám pocit, že, jako, že tím, že tady teď s tou knihou jsem, tak na mě prostě sálá ten klid. Vím, že tady s ním mám teď sedět, jako nevím proč, jako, a možná máte sosat taky nějaký vnitřní klid z toho. Asi si mám dát kafe a počkat si, co mi přijde. Nevím, chodí mi tady mantra. Rámna dasa sa se soja. I tahle mantra vlastně přináší jako chci se říct i stejnou jako energii. Jo, že vlastně tahle kvalita to je, že jsem nevěděl, jak to zprostředkovat takhle jakoby přes obrazovku, jo? Že vlastně ta mantra je vlastně podobná energie toho Endralonu. Je to nějaká vibrace. Tak, teď už cítím, že to prostě stačí. Tak, Shadazuri Jahenta, ještě nějaký vzkaz? Ne. Tak, dobře. Tak se uvidíme třeba příští měsíc. Mějte se krásně, milé duše. V roce po týdne sám šám.
tvoja košunka je mahvír oksikajan, rahmin mohvír songi ahvair. Maikun lát, maikut smuklílát, maikun laminlát, ahunioslát, kaška morenilát a karjelát, ahvair valankere ošište. Štero láte ahvairejší, endral, rokvíl, ahvairejší dáje seám. Štéri kačmi, štéri hanze hanze, štéri henlo hen. Kento sule, rexoromun, jaksabajlontos, havaranti, karaman, slovenoren, horiontos, hašamanarv, ahvaj, aeškir, pak endraloni regaj hente, vroucno potir, dáje seám šám.